Tak schválně. Zeman ocenil Kellnerovi podnikatelské úspěchy, Babiš kondoloval rodině a poslankyně pirátů se nevhodně vyjádřila. Vidíte, jak to je, jo. Člověk umře, což mimochodem předpokládám, že už všichni víte, že Kellner umřel. Prostě člověk umře, jo. Zeman ten ocení toho člověka, Babiš ten se věnuje rodině toho člověka, poslankyně pirátků, pirátů, aby si hnedka nekopla. Typický prostě takhle vypadá to politický, politický svět dneska. Ale kdybyste chtěli vědět, jakým způsobem si teda tady velitelka Pirát, nebo jak to je, ne velitelka Pirátů, hned to vedle. Tohle je Quartermaster předpokládám, že Bartoš bude kapitán. Takže prostě, jako tady Quartermaster, Quartermaster řekla... Udělal, udělal, teda prohlášení, že u pádu vrtulníků zemřel nejbohatší Čech Petr Kellner. A další připomenutí, že peníze nejsou vše, mnohdy spíš naopak, jsou s pozůstalým a nám všem. Tohle jako je takový v první řadě další připomenutí, že peníze nejsou vše, mnohdy spíš naopak. Z mého hlediska tahle ta věta je taková, jako že jsem si říkal, jako spíš mi přijde, jako co to tam sakra dělá. Jako, co tam ta věta dělá, co má s čím společného a tak. A následně mi teda bylo částečně alespoň vysvětleno, že možná to se to dá pochopit tím, že jako, když máš hodně peněz, že tě to zabije. No, že, že tě to zabije, což jako ano je docela nevhodný, ale co ona to zazděla hlavně tím, že tam přidala ten hashtag toho kvůli čemu zemřel, což je to heliský což je prostě to, že vás chodí někam helikoptérou, ne teda z velký vejšky, prostě vás vysadí helikoptérou na nějakým pěkným kopečku a vy si to sjedete takže zemřel přesně kvůli tomuhle tomu. Letomu. Rozhodně jako to není, to není, moc hodný jako, naps, jako hashtagovat to tímhle tím způsobem, nebude to vypadat dobře v žádném případě. No a záhý to bylo vysvětleno, což jako Uh, což jako já, já takhle, já absolutně rozumím takovýmu tomu, když vy něco sformulujete nějakým způsobem, nedojde vám, jak to může vyznít a následně to prostě odvoláte, což je podle mě, hele, kdo z nás něco takového neudělal a tím nemyslím jako na veřejnosti, ale prostě jako, že, řeknete nějakou věc, kterou jste vám nedošlo, jak to. Horší jsou ty lidi, kteří potom si na ty věci totálně trvají a trvají si, že prostě ne, tak, to je správně, tak jsem to myslel já, to je správně a fako, fako, fako. No, tady v tomto případě to teda odvolala, že si myslí, že, všich, že tím myslela jenom, že všichni jsme křehčí a, smr a smrtelní a že, že před to teda nevhodně formulovala a mělo to být jádro, no podle mě to jádro nebylo, jak říkám, protože protože prostě zní to jako prostě vytržený, jakože sama, to, sama tam prostě našrubovala nějakou myšlenku, která tam původně neseděla a... Jinak teda popřála upřímnou soustrast, no. no. měla by se naučit trochu filtrovat tyhle ty věci zvlášť, když se, když se baví o takhle jako... ...známé, slavné osobnosti. Hele. O co tady půjde dál? Bo co tady půjde dál? No, půjde tady hlavně o to, že budeme řešit tedy Kelnera jako, jako, teda silného, skvělého podnikatele, úspěšného a tak. Což teda Zeman ocenil Kelnera pro ty jeho podnikatelské úspěchy a podle, po Ovčáčkovi, který přinesl to vyjádření, že si ho vážil jako teda velkého podnikatele a že zvládal teda udělat spoustu úžasných věcí a Babiš ten pravděpodobně jenom prostě řekl rodině já to chápu, já jsem taky miliardář já vám rozumím, musí to být strašně těžký a... Ty věci, vlastně, které zajímají nejvíc, asi lidi, který, jak bych to řekl. A je to, samozřejmě všechny tyhle věci vždycky fungují na dvou úrovních. První úroveň to je ta rodinná věc, nebo prostě řekněme si obecně, prostě člověk umřel, což samo o sobě je vždycky tragédie. Druhá úroveň, a to je, když zemře někdo, kdo měl nějakou moc anebo peníze, tak otázka je, co se bude dít dál. Protože když zemře někdo s mocí a z penězi, tak ten, ten ta moc možná zmizí, ty peníze nezmizí. A ty peníze musí někam jít a něco se s těma dělat. A to je přesně to, co se tady řešilo třeba v tomhle článku, jak, jak, jak měl Kellner rozinvestováno, jakým způsobem právě tedy jeho majetek byl naházený, ale tady šlo i o to, že... Že tady rozobírá se rozhodně článek. Který řeší přesně ty finanční záležitosti. Jak to teďka bude s tím, s tou skupinou PPF, kterou vlastně vlastnil. Což je, ta, což je to úplně absolutně klíčový. Protože v tomto případě, a v tomto případě a on byl samozřejmě ve vedení téhleté společnosti, ve vedení téhleté skupiny, dělal klíčová rozhodnutí a následně tam není. Ale což vedlo nepřekvapivě k tomu, že když se třeba koukneme, že jo, jestli se, jestli se nepletu, tak home credit, home credit, kredit uh, akcie, ale si tady hodíme a uvidíme, Jestli tady máme nějaký krásný graf, tady na nás vyskočí. Ne, tady na nás vyskočí reklama pro jistotu. Takže koukneme na nějaký ty. Takže graf. Existuje tady něco jako graf. Ježiši, to jo. Normálně, kež by všechny ty akcie byly tak jednoduché jako ty. A, kdyby se zobrazovaly. Ne, všechno budou ty. A, ale všechno, všechno samozřejmě musí být reklamy na nějaký a nebo nikdo nemůže nám ukázat nějaký normální, obyčejný graf. Jo. Jako já jsem totálně nadšený. Každopádně, o šlo dolů, ano, o šlo dolů, já doufám, že třeba tady z toho vyskočí, už tady aspoň máme, pravda, outu 2 Czech Republic, tady můžeme vidět nějaký ten, žádný graf není k dispozici pro jistotu, ale kurzy CZ tam se právě teďka byl, ale šlo to dolů, šlo to dolů, zároveň moneta šla dolů, ačkoliv Kellner monetu Moment, monetu v souči... momentálně nevlastní, ale právě se spekulovalo o nákupu. Právě se spekulovalo o nákupu uh, těch, to, že by, že by tedy koupil monetu a to znamenalo, že když prostě najednou už tam nebylo to, že, že by bude koupená právě kelnerem, tak v tu chvíli no, ty akcie šly dolů. Což, což znamená mimochodem, že bude levnější ji koupit Jo, takže, což je, což je, vlastně ta největší sranda tady tohleto, nebo jako největší sranda je to samozřejmě tragédie, tragédie člověk, teďka ale řešíme, řešíme, ty dopady na ten, na ten akciový trh. A tady, tady, ale většina odborníků se teda shoduje, pravda, že ty odborníci jsou součástí, jsou právě této skupiny PPF, a PPF, PP, PP, PPF jo, a který a který říkají, že vlastně to, co momentálně vidíme na tom akciovém trhu, je prostě jenom reakce na nejistotu, což je docela běžné, samozřejmě, protože uh, najednou ztratili tohleto silné vedení, zároveň uh, vlastní. Já jsem myslel, že, 90, že on vlastnil, protože tady píše Jakubák, že Kellner vlastnil 98,93 uh, toho podílu, ale já jsem myslel, že to je jeho hlasovaný podíl, jakože tedy to množství, který jako nesou sebou hlasy, že jo jako v tomhle případě, že že byl nevlastnil, nevlastnil celý komple, kompletně všechny ty, jakože celý ten podíl, jako to. Jo, že tam to bylo, že samozřejmě vlastnil stále majoritní podíl, jako těžký, ale nevěděl jsem, že by měl až tolik. Každopádně, o co tady jde, je, že v tomhle případě vlastnit by bylo nejvíce rizikový, kdyby prostě začala jako rodina, nebo dědici prodávat, což by mohlo znamenat prostě určitou nestabilitu. Ale pravděpodobně by se dalo uvažovat, že pro nějaký jako nadcházející období předpokládám, že to bude relativně stabilní, přesně z toho důvodu, že i všichni ty ostatní, co mají jako co, co pracují tady pro tuhle tu skupinu, tak chtějí, aby ty věci byly co nejstabilnější a aby jim zůstaly ty prachy. To znamená, že předpokládám, že to bude jako v ohromnej případě tlak, který bude, který, bude, jako na tu rodinu a tím ohromný tlak bude jenom velice lehký tlak, ale budou říkat, hele, prostě nechte nás to teďka řídit, my to všechno uvedeme do nějakého krásného jako to a potom teprve můžeme začít řešit, co budete dělat vy. Jo, protože tak to je i u těle těch velkých společností, kde samozřejmě je jeden ten rozhodující člověk, který dělá nějaký ty velké rozhodnutí a tak, tak žádná společnost reálně nestojí na jednom člověku. Jo, prostě i tady je to právě srovnávaný s Jobsem a přesně, přesně jak se píše tady v tomhle článku, tak je, tak je, to o tom, že sice jako Jobs mohl být vizionář a mohl dávat určitou jako základní představu toho, kam směřovat s tou firmou, tak stejně nakonec ty věci byly vytvářený a designovaný jinými lidmi, než byl Jobs. On jenom prostě řekl, hele, já jsem se ráno probudil a cítil jsem, cítil jsem, že tahle ta funkce by byla dobrá, takže vytvořte tam tuhle tu funkci. No, Takže jako v, stejně to funguje jako i u toho kelnera, který ano, měl samozřejmě velký dopad na tu firmu, protože ji sakra založil a hlavně ji jako měl ten cit pro tohleto podnikání, který, jak se píše i v některých těch článcích tady, jakože nebylo nebylo nezbytně nebylo nezbytně vždycky jako totálně morálně čisté, by se dalo říct, ale rozhodně bylo, rozhodně bylo prostě v pohodě tím a rozhodně nebylo nezákonný. Takže že jeho, jeho, rozhodování tedy v některých těch případech mohlo být krapet, krapet drsnější, trochu měl ostrý lokty, ale, ale, nebylo to... Nebylo to něco, že by dělal nějaký nezákonný kroky, takže On tam samozřejmě se podepsal tím stylem, že ty rozhodnutí vedly k těmhle těm miliardám, ale zároveň není to tak, jako že, by, že by on jedinej byl schopný dělat nějaké rozhodnutí. Jako svět skutečně nefunguje tak, že pár jako velkých lidí ten svět drží pohromadě. V skutečnosti z velké části je to prostě jenom o tom, že někdo udělal nějaké velké rozhodnutí a následně ty ostatní lidi pod ním to rozhodnutí, z toho rozhodnutí udělají dobrý nápad. Jo, jako ta, tady si myslím, že to je ta nejklíčovější věc. Že skutečně, jako v této předpokládám, že skutečně v tom PPF, PPP, PP, PPF, PP, p, PPF, PPF, v tom PPF bylo dost lidí, kteří by dokázali fakt jako z každé věci udělat dobrý rozhodnutí. Protože to určitě je jako hromada talentovaných lidí, takže bych se úplně jako nebál, Úplně bych se nebál, že by tady tohleto začalo padat a tak. Dokonce já bych i řekl z mojí totální neskušeností, že bych klidně jako teďka vzal tu monetu, nebo vzal ten home credit nebo tak a snažil se ty akcie nebo O2 jako koupit právě kvůli tomu, že bych předpokládal, že se následně stabilizujou na tu svoji původní cenu. Protože pravděpodobně, pravděpodobně se tam zase dostanou.